Dobrý den, vítáme vás u velikonočního videa, které vám poskytne na úvod informace o velikonočních zvycích a také si ukážeme postupy na zhotovení dvou nejznámějších tradic spojených s Velikonocemi tak, abyste byli na letošní Velikonoce připraveni, a tedy především ženy. Lidové tradice, které se dodrží v České republice, jsou v různých krajích a oblastech na první pohled odlišné, ale základ mívají společný. V některých případech bývají cizinci i velmi šokovaní z toho, jaké zvyky na Velikonoce v České republice jsou, například zvyky spojené s pomlázkou. Dnes si ale nebudeme si hovořit o historických souvislostech, ale ukážeme si spíše, jak na barvení tradičních vajíček a jak upéci beránka. I přesto bych krátce pohovořila o tom, že Velikonoce jsou nejdůležitějšími církevními svátky v roce, protože jsou spojeny se smrtí a se vzkříšením Ježíše Krista a slaví se po celém světě. Ať už jste věřící nebo nikovi, ať už vnímáte Velikonoce jako svátky jara a radujete se s probuzením přírody, vaříte dobrá jídla, setkáváte se se svými blízkými a určitými zvyky se snažíte zajistit pro nadcházející období hlavně pevné zdraví, které my v současné době zoufale nejvíce potřebujeme, a nejenom my, ale celá planeta. Pojďte se společně s námi připravit na nadcházející Velikonoce nebo svátky jara příjemnou atmosférou, dekorováním a také vařením. Budu ráda, když se s námi podívíte o to, jaké tradice a jaké rituály držujete vy. Děkuji za zhlédnutí a přeji hezký den. Nejznámější tradicí Velikonoc je barvení vajec, takzvaných kraslic. Ženy barví jako odměnu pro koledníky. Proč se vajíčko vlastně spojuje s Velikonocemi? Protože je tom symbol zárodku nového života. V křesťanské symbolice se jedná o vzkříšení. Je to také symbol úrody, symbol života a symbol jara. Vajíčka můžeme barvit, můžeme je dekorovat. Nyní nám ovšem ukáže postup, jak lze barvit vajíčka. Můžeme buď chemicky, když si koupíme barvy sypké nebo tekuté, a nebo také si můžeme koupit dělové. Dá se taky využít způsob tradiční a tím nám vypojíme všechno. Voloupeme slupky z cibule, dáme je do hrnce a přivedeme tmaru. Když se to bude vařit, tak tam dáme bílý odmaštěný vajíčka a necháme je tam 12 minut vařit. Potom se to odstaví a nechá se to schladnout. Je také možné zvolit přírodní metodu barvení vajec, to znamená, že si najdeme venku nebo na zahradě jakékoliv kytky a tyto kytky dáme na vajíčka, použijeme gázu nebo silikonovou punčochu a potom to vaříme ve varu zhruba 10 minut. Takže si vezmeme tady nějaké květiny, které tam chceme mít. Umístíme to takto do té punčochy silikonové. Ona nám zajistí to, že se nám během toho varu na ty vajíčka obtiskne. Když se přidáme ten přírodní pokus, přidáme bílý vajíčka, které se nám 10 až 12 minut přírodním způsobem obarví. Přidáme ještě další vajíčka, aby se nám našly do hrnce a poté samozřejmě i z hotových vajíček lze udělat chutnou pomazánku. V České republice dostávají koledníci za odříkanou koledu od děvčat vajíčka, které připravíme tak, že po uvaření můžeme obarvit různými barvami. Můžeme se vybrat mezi tady tradičními práškovými, nyní můžeme sehnat i barvy gelové.
Nejčastěji se v minulosti používala na barvení vajec červená barva, protože byla nejdostupnější, byla to barva slunce a byla to také barva nového života. Dá se říct, že to byla i barva krve, tedy barva vzkříšení, takže červená barva k Velikonocům neodmyslitelně patří. Takže tohle je výsledek barvení přirozeným způsobem. Nyní si ukážeme, jak uděláme takzvaný hrníčkový beránek. Tento recept je oblíbený, je výborný a je výhodný především v tom, že nemusíte nic vážit. Všechno se odměřuje pomocí hrnečku. Tento recept nám dohromady zabere zhruba 90 minut. Na těsto budeme potřebovat tyto ingredience. Půl hrnku oleje, trošku soli, dvě střední vejce, dvě lžíce rumu, jeden hrnek mléka, jeden bavíček prášku do pečiva, jeden hrnek cukru krupice, jeden bavíček vanilkového cukru, špetku citronové. Čokoládovým toppingem jsme ještě udělali oči a nos a můžeme se do něj pustit nebo můžeme posloužit na váš velikonoční stůl jako dekorace. Takže zde vidíme klasickou velikonoční tabuli, ukázky lidové tvořivosti. Máme zde pečeného beránka, kterého jsme si vyrobili. Máme tady ukázky spoustu druhů vajíček. Jsou tady i vajíčka, která jsou zdobena tradiční háčkovací metodou, ještě po mojí babičce a prababičce. Vajíčka jsou samozřejmě vyfoukaná, jsou ručně malovaná a jsou tedy zhotovovaná takto mými příbuznými. Vidíme zde i klasický symbol jara, což jsou tedy květiny. Jsou zde zajíčci, je zde také beránek. Nesmí chybět ani velikonoční kříž, který znázorňuje umučení Ježíše Krista. Vidíme zde také kuřátka, což jako podobně jako vajíčko, je to tedy také symbol, symbolika znovuzrození, nového života. Vidíme zde i klasické dětské
klasické dětské výrobky, které se zotovují, které děti připravují, když se těší na Velikonoce a na jaro. Jsou se také typicky zhotovované, ručně pletené pomázky a jsou se také háčkované. Můžeme se tady ukázat, tady máme ručně dělané malované vajíčka. Ještě moje babičky dělaly takového kohoutka také, takže tam se dá se tam zasunout celé vajíčko, nebo se dá po případě i položit tady. Tady máme svíčku, kterou taky nesmíme opomenout jako velikonoční oheň, tedy také důležitý velikonoční symbol. A teď si můžeme povědět dále o velikonoční symbolice. Zde vidíme pomázky. Pomázky jsou různě, jak vidíte, ručně pletené z čerstvého vrbového kvítí. Jsou různé způsoby, jak se mohou pomázky zhotovovat. A i symbolika na konci pomázek, tedy jednotlivé barevné vztuhy, mají svůj význam. Pomázky jsou také ukázkou lidové tvořivosti. Muži pletou z vrbového proutí. Na velikonoční pondělí chodí muži ženy takzvaně pomladit a šlehají je pomázkami, aby ženy zůstaly svěží a udržely si krásu a zdraví. Tyto zvyky se významně liší ve velkých městech a na vesnicích. Někdy se dokonce chodí polévat vodou. Dejte si pozor, jakou barvu stuhy na pomázku navlékáte. Pokud navlečete červenou, je to barva lásky. Pokud navlečete žlutou, je to barva odmítnutí. Pokud navlečete modrou, je to barva naděje. A zelená zůstává barvou přátelství. Tady vidíme velikonočního zajíčka. To je ten, co nosí vajíčka dětem. Většinou je posazený v trávě. Tak to bývá naaranžovaný zajíček, u kterého jsou čokoládová vajíčka. Toto je takzvané komerční pojetí Velikonoc. Také se zmiňují různí historikové tvrzení, že zajíc nikdy nespí, což jakoby evokuje vzkříšení a život bez věčného spánku. Proto je zajíček takhle symbolizovaný jako symbol Velikonoc. Takže také to souvisí s tím novým životem. Velikonoční beránek. Beránek je tradiční pečivo, jedním ze symbolů Ježíše Krista. Neboť obrazně, podle křesťanské víry, on je beránek obětovaný za naši spásu, za spásu světa. Beránek představuje v židovské tradici Izrael jako boží stádo, které vede Hospodin. Věřilo se, že kynuté těsto přináší sílu. Dělají se také velikonoční mazance. Takže nesmíme zapomenout ani zapálit svíčku, protože i velikonoční světlo je velmi podstatným symbolem na Velikonoc, protože znázorňuje věčný život Ježíše, který zvítězil nad smrtí. Vnímáte Velikonoce jako svátky jara nebo jako křesťanské svátky? A jaké zvyklosti a jaké tradice dodržujete vy? Podívejte se s námi a děkujeme za sledování videa.